Kružnice, kruh, cvičení dvě. Přečteme si zadání. Popište kružnice tak, aby bylo zadání pravdivé. Takže zadání tří kružnic M, R, T je zde a tady jsou body, které rozmístíme. Tak, má tady někde být kružnice M se středem T, poloměrem 13 mm, potom kružnice R se středem R, poloměrem 1 cm a kružnice T se středem S a poloměrem 8 mm. No, tak jak to mám vyřešit? No, asi nejspíš pravítkem. Začneme měřit. Tak, vezmeme to odleva. Změříme a já jsem naměřil 1 cm. Co pak tady mezi tím má 1 cm? Jo, je to kružnice R, čili se středem R. Tak a teďka bych to neprohodil pojmenováváme kružnici malým. Ha, zasvítilo to zeleně. A střed velkým. Tady se to jmenuje stejně, tak abych to neprohodil. Výborně, tak první mám hotovou. Tak teďka druhá zase přeměřím. 1 cm, 3 mm, což je 13 mm, takže tato prostřední kružnice se nazývá kružnice M a má střed T. Výborně, také svítilo zeleně. No a tady nám zbývá na tu, co má mít střed S a má se jmenovat T. No a pro jistotu má 8 mm poloměr. Ano, výborně, 8 mm. Takže všude to zasvítilo zeleně, tak jsem to pojmenoval a správně jsem našel kružnice k tomu zadání.